Dnes na téma zahořování reproduktorů. Důležité je věnovat pozornost gumovému závěsu, který, jak vidíte, nejde úplně dobře. Nicméně, krátký proces zahoření nám pomůže získat z něj plnou kvalitu. Stačí reproduktor opatrně vyjmout a spustit proces zahoření. Už po několika vteřinách dochází ke kvalitnímu zahoření membrány. Jak vidíte, sálá z toho také moc hezké teplo. Plamen může být velký nebo malý, na tom nezáleží. Důležité je, aby hořel krásně, dlouho a vonavě. Jak vidíte, guma už povoluje, vše běží podle plánu. Zahoření postačí během 30-40 vteřin. Reproduktor po kvalitním zahoření vypadá zhruba takto. Můžeme ho ještě změřit. Výborně. Nebojte se, mokrou část, kterou jste získali po uhašení hořícího reproduktoru, můžete v klidu nechat oschnout nebo strčit do trouby, aby byl proces schnutí rychlejší. Schnutí v troubě membránu nadále vytvrdí a pomůže změknout závěsům. Krátká ukázka zlepšení síly magnetického systému. Mnohem lepší.